Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého speciálu, který je věnovaný tématu práce. Já jsem si říkal, že bych udělal vlastně takový velký výklad, ale teď ani vám nevím, jestli se mi tady ty karty podaří všechny rozložit tak, jak má. To jsem jediné snad jako nedomyslel. Tak uvidím. Sice se mi zvětšila trošičku pracovní plocha, ale uvidíme. Já se budu ladit na všechny své odběratele. Stejně tak mi přijde, že náhodní chodci nepřijdou zkrátka. Uvidíme, že v tom velkém výkladu vlastně na tu práci dostanou různí lidé různé střípky, že to nemusí celé jako sedět pro všechny od začátku do konce, ale že tam můžou být takové jako propady, jo, že najednou a najednou to bude o vás. Tak uvidíme. Jo? Já to nebudu nijak limitovat, prostě jdu vykládat, jako by se nechumelilo. Pokud byste chtěli svůj velký výklad na práci, můžete si ho objednat na mém webu. Přidal jsem tam kolonku pracovní výklady. Přihodím tam i malý pracovní výklad, takže bude záležet jenom na vás. Tak. Já si tady rozložím nejdřív základní linku. Tak jo, tak aspoň takhle. To se tady vejde. Já si to šoupnu trošku vejš. Konec konců všechny karty nemusím vidět úplně. Úplně celý. Dítě znám, že jo. Konec konců jako první kartu tady máme krále mincí a ten mi říká, že celý ten výklad, s čím do něj vstupujeme, je vlastně o tom, abychom lépe uchopili ty finance a abychom hlavně nezůstali v pozici odpočívajícího brouka, ale aby taky ten brouk, který nemusí, tak aby přiložil ruku k dílu, pokud je to potřeba. Ale jak se tady ukazuje, tak ne všichni to tak mají. Někteří lidé jsou tady paralyzovaní strachem, úzkostmi, obavami, jak to všechno bude. A vlastně to tlačí do postele. A pak je tady další skupinka lidí, kteří zase skáčou od jednoho k druhému a namísto toho, aby se tak nějak jako soustředili na to, co je pro ně důležité. Takže se nechávají i manipulovat druhými do úkolů, do kterých vlastně se jim vnitřně nechce. Je tam cítit i to, že ne všichni znají to, kde leží jejich odpovědnost, jo, co všechno je odpovědnost jejich profese. Je tam takové přelévání té odpovědnosti z jednoho na druhého. A hlavně je vidět, že to je oboje věcí určitých myšlenek, myšlenkových struktur, jako kdyby vám atrofoval mozek nebo něco, jo? Že vlastně jste, nevím, vzdali nějaké své aspirace, nějaké své ambice. A tohle to všechno je vlastně odrazem vašeho nižšího myšlení. Pak jsou tady ještě cítit nějaké touhy potom odjet do zahraničí anebo pracovat online, ale s tím jsou tady spojené další jako stresy, protože co když se to nepovede, co když se to zvrtne. Pak jsou tady úvahy o tom, jak by to ovlivnilo moji rodinu nebo moje vztahy. Jestli hlavně mám dostatek sil,
na to udělat takovou cestu a udělat takovou změnu, jestli v tom nebude ještě nějaký vakl. Takže vlastně je tady poměrně dost obav, jak v té práci, co tu je, tak v tom, kdybych chtěl někam odcestovat. A vlastně mě to celé utlačuje. Jo, vlastně tohleto je takový chumel, který tam nad vámi jako visí a ten vás utlačuje a vlastně vám znemožňuje pohyb. Je to jako kdybyste si naložili těch právě 10 holí na ty záda a teď se chtěli jako puhnout kupředu. To moc dobře nejde. Takže vy vlastně potřebujete využít energii toho císaře, který rozhoduje, který řídí a to vám vlastně pomůže, jo, vylíz z té postele, protože císař se rozhodně nebude ustrašený jako v posteli a rozhodně na sebe nenechá nakydat práci, která mu nenáleží. A hlavně, když bude chtít něco změnit, tak si to v té hlavě přeurovná. A jestli má někde něco začít novýho, no tak si zjistí prostě podmínky, tak prostě udělá všechno pro to, aby mohl začít, ale vyjde z nějaký analýzy. Nenechá se prostě zatlačit zase do pozice mrtvýho brouka jenom tím, že má v hlavě nějaký katastrofický scénáře. Rodina, ta to pochopí. Prostě jí řekne, budu teď víc pracovat, budu mít teď méně času na zábavu, ale zase vydělám penízky. Jestli mám sílu nebo nemám, já se přeladím do toho nastavení akčního, já tam nebudu v tom oslabení a rozhodně nebudu v nějakém útlaku. A tohleto, když uděláte, tak vám tam najednou přijde radost, přijde vám tam energie jako nadšení, která demaskuje všechno, co je jako živý. Jo, takže vlastně tam vyvstane pravda ohledně těch věcí. To znamená, a zase se vrátím na začátek, že si uvědomíte, že ty strachy a ty stresy jsou prostě jako lživý, že tam není nic, co by vás ve skutečnosti svazovalo. A najednou začnete vykomunikovávat to, co vám je nepříjemný. Hele, podívej se, mně se nelíbí, když tady dáváš tenhle ten úkol mně, ten mi nenáleží, to není mojí odpovědností, to si udělej sám, anebo to zadej někomu jinému. Pokud chceš po mně, abych ti to udělal, tak dobře, udělám, ale za těchhlech a těchhlech podmínek. Ne, přes čas pracovat nebudu, mám ve smlouvě, že mám placený přes časy, minule jsem přes časy zaplacený nedostal. A tedy, a tedy, a tedy, a tedy. Takže se vlastně jakoby vykomunikuje to lživé, aby se to překlopilo do toho pravdivého a to vám vlastně umožní jít jakoby vpřed. Ta poslední karta víceméně rezonuje s tím světem, jo, že vlastně i se ukáže, že je potřeba hodně odvahy k tomu jít do světa nebo k tomu spustit nějaký e-shop nebo začít pracovat online. Hodně odvahy a jenom ano, je v tom hodně nejistého, je v tom i nejistý výsledek a je docela dost možné, že ne všechny vaše plány vyjdou tak, jak si představujete, ale i s tím rizikem do toho prostě vstoupíte. Tak, podíváme se dál, co tu máme. Hovořili jsme o dominanci, o tom, že určuju a řídím a získávám sílu. A síla je dalším předpokladem. O to tady jde. Jde o to vylézt z pozice mrtvého brouka, to říká ta první karta, a jde o to získat opět sílu a energii, získat k tomu určité věci, dát do pohybu. No a je tady vidět, že spoustu energie je tu vyplácané a doslova, protože to je pracovní výklad, tak tady nebudeme teď dělat, že budeme jakoby citliví a schovývaví, vnímaví. Teď je to prostě o biznesu, tak teď tady dáme stranou nějaký osobní vztahy. Je tady prostě vidět, že spoustu času tu trávíte s přáteli. Jo, že se tady radujete, že jdete tam do hospody, že se tadyhle. To není špatně, ale je vidět v
té souvztažnosti, že tam není správná míra. Jestliže chcete něčeho dosáhnout, máte dát mnohem víc úsilí do té práce, nikoliv do zábavy, a pak to ještě třeba zakrývat tím, že jste si potřebovali odpočinout, načerpat sílu. Ne, vy ji tam ztrácíte. Je tady také určitá rozladěnost. Chodíme, že v té rozladěnosti ztrácíte energii, že vidíte vždycky polovinu té sklenice, ne tu plnou sklenici, že sami nehodnotíte svoji práci jako cenou, ale jako bezcenou, a tím taky ztrácíte energii. Ztrácíte energii a sílu také tím, že depkaříte, a taky, že v noci pořádně nespíte. Je tady vidět, že nedodržujete pracovní dobu, svoji vlastní, že přetahujete. A tady se můžu vrátit k těm přátelům, že ano, můžete se s nima setkávat, ale ve volném čase. Ne jako v čase té práce, kdy máte věnovat tu energii a to úsilí tomu projektu a podobně. Tady máme 18 jako měsíc, takže minimálně jako do 18 byste měli pracovat. A je vidět, že od 18 pak byste mohli teoreticky odpočívat. Záleží na tom samozřejmě, jak to máte postavený. Pokud pracujete v noci, tak asi to nějak budete muset přepočítat. Nicméně ztrácíte sílu v noci. Nekvalitní spánek, nekvalitní odpočinek a zase strachy, úzkosti, obavy, které jsou jenom ve vaší hlavě. Je tady také vidět nějaké zdravotní potíže. Ty zdravotní potíže vám ubírají sílu, možná si to neuvědomujete, ale bude s tím potřeba něco udělat. Pro někoho to bude třeba nechat si už konečně vyvrtat zub, u někoho to bude nechat si něco někde sešít, co potřebuje. V každém případě ta smrt tady mi přijde hodně jako fyzická a ukazuje se mi, že pokud neuděláte něco se svým fyzickým tělem, ztratíte sílu, ztratíte energii. Je tady neustálé kontrolování novinek. Páže holí, novinky ze světa a pracovní novinky. A já si dokážu představit, že o značnou část vaší energie vás obírají různá upozornění na mobilních telefonech a podobně. A musím zkontrolovat tohle, a musím zkontrolovat tohle. Já to znám, ale nicméně jde všechno nastavit tak, aby se vám neoznamovalo, abyste hned při první příležitosti nešli a nekontrolovali. Nějaký time management by to chtělo. No a je vidět, že taky u někoho z vás přišel čas se rozloučit se s místem, ve kterém jste byli, protože už jenom to, že tam jste, už jenom to, že v tom místě jste, vás okrádá o tu značnou část radosti, nadšení, energie. A pak nad tím máme kartu vztahu. Možná i někoho z vás může omezovat partner, jo? Třeba jste se dostali do bodu, kdy prostě vnitřně víte, že už s ním být nemáte, a basta fidli, prostě strhává vás dolů, nemá pochopení pro to, co děláte, chtěl by jenom benefity, ale pochopení, protože to nějakou energii vyžaduje, nemá, jo. Chodíme, že je tady potřeba mnohem jako větší citlivosti a vnímavosti vůči své energii. Jakoby být mnohem víc naladěný na svoje vnitřní kapacity, na to, jak moje energie proudí, neproudí, jak ji mám v podstatě rozběhnout, rozproudit. Vám tam chybí představa. Jo? Představa, jak s tou svojí energií mám vlastně nakládat. Vy ji berete jako samozřejmou, dokud ji máte, tak je všechno v pořádku, a pak najednou přichází to, že ji nemáte. A je zajímavé, že u vás je to hodně spojené s pozorností. Jakmile máte pozornost druhých lidí, máte energii. Jakmile nemáte pozornost, nemáte tu energii. A tam je další jako zásek, jo? Že vlastně vy nejenom, že neumíte pozorovat tok své energie pracovní a jak dlouho se vám vlastně vyčvachtá vaše baterka, a vy ještě nedokážete, řekněme, plynout bez pozornosti druhých lidí.
Jo? A ta pozornost druhých lidí vám ji přilívá, ale pak, když jste sami, tak tam hned, jako kdybyste chtěli vlíct do postele, už mě to nebaví. Jo, potřebujete tam určitou míru té pozornosti. Pak je tady ještě hodně iluzí, které si děláte o, řekněme, toho, jaká je vaše skutečná moc, jaké je vaše skutečné postavení mi chodí. Jo, že vy, jako kdybyste tady nabírali ještě sílu s tím, jak moc dobří jste, nebo co jste dokázali, jako je tam takové to sebe dokazování, ale protože to máme všechno za tím rozchodem, tohle to je všechno, od čeho se vlastně máte odpoutat. Jo, už by tam nemělo být to, že nedokážete nakládat se svojí energií, už by tam nemělo být to, že si vyžadujete pozornost druhých lidí a rozhodně by tam nemělo být, že si zakládáte jako na tom, že jste nejlepší nebo že, já nevím, jo, jste expert, ku příkladu. Jo, je tam hodně těch iluzí. Pak ještě tady hrají roli média, televize, noviny, jakože přece o mě napsali, tak ne. I z toho se musíte jako vymanit, jo. Tady je něco špatně. Není to na mě teď, abych to posuzoval, jenom konstatuju, co vám bere vlastně sílu. No a my se teď podíváme dál, co ty karty chtějí říct. Je tady hodně důležité pro vás, řekněme to, že si máte stanovit nějaký smysluplný cíl, za kterým vyrazíte. Ten smysluplný cíl mi tam chodí... No, jak to pomenovat? Jakože je reálný, jo? Že je finančně reálný, finančně dostupný, že není závislý na příliš mnoha vnějších faktorech, že je spíš závislý na vaši vůli, vaši energii, než na náhodě, než na, řekněme, požehnání nebes. Jo? A teď, co nám z toho tady vyplývá? No, že bude potřeba zvážit všechno, co máte v merku, jako co máte v plánu, jo? Že jsou tady lidé, kteří mají nějaké nápady a chtějí něco rozjet, jo? Je to něco novýho, chtějí do toho vložit enormní množství energie a už na to dávají představu, no ale bylo by fajn k tomu mít kancelář, bylo by fajn k tomu pořídit tohle, auto a už jsme někde jinde, než vlastně máme být, jakože... Jakmile tam začnou vyplouvat na povrch nějaké extrémní požadavky, co všechno potřebuju k tomu, abych něco mohl dělat, tak jako ne, no, tak je to scestný. Úplně mi chodí jít do představy, nemám ani korunu a z tý vycházet. Jo, tadyhle je jako kdyby ty karty ukazovaly na to, že přeháníte v tom, jak moc chcete investovat do těch nových nápadů. Je tady vidět chybné rozhodnutí, které potom může vlastně zapříčinit to, že se něco nepovede, jo? Že nebude něco schválené. Řekněme, je potřeba ještě věci jednou promyslet. Jo, tady to rozhodnutí mně nepřijde jako moudré. Jednak ho máme pod tou lunou, takže nevychází jako z odpočaté mysli, vychází spíš z takového toho nadšení, ale tady to nadšení je spíš nějakým hypem, což není podle mě dobrý. Rozhodnutí, které přináší nějaké i potíže tady, jako z úřady, s chodími, že ono bude asi nejlíp si jako udělat nějakou představu podnikatelskou. Tady chybí, jako tady chybí rozvaha, tady chybí, že to mám jako spočítaný, že tam mám nějaký výchozí body, jo? Že když se stane tohle, tak pak bude následovat tohle. Tady je jako hodně přehlíženo, jakože to přece musí vyjít, to vyjde, jo, takový chvástání se, ale chybí tady tomu
ten základ, ta rozvaha. Když do toho investuji, jak se mi to vrátí, jestli mi to zaplatí, dokdy co splatím. A všechno mít promyšlený. Jo? Ten mák tady najednou stojí a říká, no tak jako, ale dej si ty věci do pořádku. A jestli něco neumíš, tak se to nejdřív nauč. Ale rozhodně neskákej do něčeho, co nemáš prozkoumaný, o čem nemáš ani šajnu. Udělej si představu. Protože ty potom budeš ten, kdo tratí. Jo? A budeš pořád jenom doplácet na nějaký svoje špatný jako investiční rozhodnutí. Jo? Budeš si, rozhodneš se otevřít si kadeřnictví a nezjistíš si ani, kolik máš pořádně platit. Nájem, špatně podepíšeš smlouvu, zjistíš pak, že nemáš klientelu a jak to pak budeš řešit. Jo, ty nevíš, ty jsi nezapočítal do té své představy to, že by se ti taky nemuselo vyjíst, jo, ty se tady chvástal, že to všechno přece půjde. Takže jakoby rozpočty, plánování, to tady asi bude muset být. Pak tady máme jako přízeň, že pak se může dařit. Když si ty věci jakoby srovnám, porovnám v hlavě, pak se mi může dařit. Je tady potřeba zvážit nějakou spolupráci. A to tady je zejména u těch, kteří mají děti. Protože pokud tam je nějaký projekt, který přesahuje vaše síly a vaše možnosti, a tadyhle jsou ty přátelé, mohla by to být i rodina, tak tady je upozornění, že a tam bude potřeba ještě něco trošku jinak. Je tam předpoklad, že tu práci budete mít rádi, i přesto, že projdete v obdobím, kdy se vám nebude dařit, jo? Kdy tam bude hodně práce, hodně úsilí, budou tam ztráty a nebude se vám tam dařit. Ztráty, které jsou jako i vaší chybou, ale i chybou někoho jiného. Nicméně tam máte na konci mírnost, která mi říká, je to karmické, takže dívejte se na své ztráty jako na karmické splátky a tím se vám jako uleví, že prostě jo, prostě jste neměli všechno mít jako, nemělo to mít všechno hladký průběh. Prostě jste o něco přijít měli, o část iluzí, o část peněz. Chodí mi, že tam i může být prostě zrada nějakého přítele. No a pak tady máme jako takový další předpoklad kartu soudu. No a karta souda k soudu jsou vlastně jakoby legální věci, takže mít to všechno jako legálně. A mně přijde, že se to dneska jako často znevažuje, jo? Že všichni si tak jako pitlíkujou nějaký věci potajnu, vymlouvají se, nepřeberou odpovědnost. Jo, je to jako podobný, když se někdo chlubí tím, že jezdí na černo, jo, ku příkladu. Takže tadyhle ten karta soudu je jako měj všechno v pořádku, jako měj to všechno papírově v pořádku. Hold, že v tomhle tom státě jsou tady takový zákony, tak se jima řiď. Nevymlouvej se na druhý, že druhý můžou, jo, jak je to možný, tam ten podvádí a já jako musím všechno mít čistý. Jako převezmi si odpovědnost za svůj svět, převezmi si odpovědnost za svoje podnikání a rozhodně nedělej výhovorky typu, jakože na to nikdo nepřijde, nikdo na mě nekápne. Já tam cítím takový jako lavírování zvláštní, jako v tom smyslu, že jo, může se něco stát a pak na to doplatíte. Takže pojďme se podívat, co k tomu říkají karty. No, je vidět, že byste tady rádi vyzobali ty zlatý jablíčka a nechali tam ty schnilý. Takže to je vlastně jakoby postup té práce, když tam budete něco šmelit, jo. Že vlastně vy otrháte jenom ty zlatý jabka a ty špatný tam necháte. S jiným základem byste si ještě prohlídli, jestli náhodou s těma schnilýma nemáte něco udělat, třeba je zkompostovat, nebo já nevím, jo. Ne, tadyhle je prostě takový, jakože trošku mi to připomíná, když jsem byl malej, chodil jsem na brigády na trhání višní do takových sadů a vždycky přilítli kluci z vesnice a vrhli se na to jako kobylky, vosápali to a já jsem šel jakoby pomalu strom po stromu a otrhával jsem, co tam zbylo. A mně přijde, že tadyhle v tom základu je prostě nějaká chyba a vás to nutí potom trhat ty zlatý jabka, ale nevyužívat ty
ty schnilý na něco. Jo. A přijde mi, že to je škoda a že to vlastně zase vypovídá jenom o té nezralosti celkový jako podnikatele nebo jako pracovníka. Ono to může být staženo k podnikání, ale i k pracovní pozici. Mě určitě znáte takový lidi, kteří nastoupí do práce a dělají tu práci jenom nejlepší, kterou si vyzobají a tu ostatní nechají pro druhý. Nicméně tady je to obráceno směrem k vám, takže si na to máte dávat pozor. A je tady také vidět, že je tu předčasné dívání se na nějaké výsledky té mé práce. Jakože, tak co, už, jak to zabralo? Aha, tak jsem otevřela obchod a tak on nikdo jako nepřišel. On, tak to je teda divný, tak to jsem teda čekala, že někdo přijde, když jsem otevřela. Je tady předčasné dívání se na nějaké výsledky. A je tam i s tím spojený to, že tam pak začnu obviňovat jako druhý lidi. No, anebo hledat nějaký důvody zástupný, malicherný. No, tak to je asi tím, že je prostě pátek, že nikdo nepřišel. No, tak to je asi tím, že je státní svátek, že nikdo nepřišel. No, tak to je asi tím, že tady jsem v té ulici odvedle, jako tady prostě nikdo nechodí. Tak tady bych to možná měla zavřít a otevřít to někde jinde. Chápete, co tím myslím? Jo, že to je vlastně úplně scestná energie, že člověk chtěl vyzobat ty zlatý jabka, chtěl honem vědět nějaký výsledky, ale vlastně tady už dobíhá to, že to člověk neměl promyšlený, neměl krizový plán, možná neměl dostatek klientely vybudovaný a teď prostě tady chtěl hrát nějakýho jako podnikatele. Ale zase vztaženo k normální práci, to může představovat něco velmi, velmi podobného. Jo? Máme tady velekněžku, která tomu najednou dává takovou jakoby moudrost, ale ještě mi chodí, že určitou důstojnost. Takže se vrát jako k důstojnosti a řekni si, co umíš, co můžeš nabídnout, řekni si, co vnitř, co víš a z toho vyjdi dál. Neříď se svýma strachama, pokud potřebuješ, navaž nějakou spolupráci, zajet za někým, nech si poradit, třeba se na nějakém setkání dozvíš zajímavou informaci. Je tady vidět, že se potřebujete taky odpoutat od toho úpěnlivého myšlení, jo, na tu věc, takže odpoutat se, a zase najít tu lásku k tomu, jo? Hledám lásku k tomu, co dělám. Ono to neznamená, že pak mám dát nohu z pedálu. Jo, já pak vyrazím, ale už vyrazím s tím, že vím, že aha, tak já nejsem tadyhle v bohatém sadu, já jsem tady ve vyprahlý poušti. Aha, tak to budu muset nějak jinak tady udělat. Tady asi budu muset vyvrtat nějaký vrt, udělat nějakou studni, zasadit nějaký strom a budu muset nějak jinak. A zase tady máme kartu, tak se nám tady krásně se sešly jako karmickou, která mi říká, že jo, že i to, že mám nevýhodné podmínky pro tu svoji práci, tak i to je součástí mé karmy. Je tady ale zajímavé setkání s osobou, která vám může s něčím pomoct. Takže ty informace, o kterých jsem tady hovořil, skutečně jsou. Otázka je, dojdete za tou osobou, přeptáte se jí a třeba vám něco poví zajímavého. I mi tady chodí, že vám jde někdo jako vstříc, že vám jde někdo jako pomoct. Otázka je, přijmete tu pomoc? A nebo budete dělat, že všechno víte, všechno umíte? No. Když nemám dost peněz, co dělat? Když nemám dostatek know-how, jak prostě pokračovat dál? Tak se na to podíváme, co k tomu budou chtít říct karty. No, když nemám dostatek know-how, peněz, spojím se vždycky s tím, že to, co jdu dělat svědomím, že to dělám rád. Že je to práce, kterou dělám rád a pokud není, tak si to v sobě takhle nastavím. To mi dá klid a může pak přijít nějaká příležitost. Příležitost ve smyslu, že mi někdo dá zakázku, že mi někdo půjčí peníze,
že, a doplňte si sami, nějaká příležitost. Příležitost vám může přijít od příbuzného, od maminky nebo od tatínka, je to obecný výklad, takže nebudu to tady spojovat s jedním pohlavím. Může to být zkrátka podpora někoho z vašich blízkých, protože si nebudou přát, abyste byli vyřazeni ze hry předčasně, abyste byli nějakým způsobem omezeni v tom počátku a abyste to museli vzdát, jakože to zavřete. Konec konců tahle osoba může být právě i váš rodič, ku příkladu, jo? Že vás pozoruje, jak jako s tím tady nakládáte, ale také sleduje vaše energie kolem toho a já mám za to, že tenhle výklad rovná vaše energie, aby tam bylo víc pokory, aby tam bylo, aby vás to vlastně nějak vnitřně srovnalo. Oni ty karty s vámi nějak budou pracovat. Aby až tady dojde k setkání s touhle osobou, tak tam nebylo, že vám lezou oči z důlků, všechno moc prožíváte, ale abyste byli schopni v klidu ty věci pomenovat, abyste byli schopni říct, tohle je moje plus, tohle je moje mínus, tohle to můžu slíbit, tohle to slíbit nemůžu. A když to takhle je, půjčila bys mi, to je super, děkuju, splatím ti to do. A pak bych vycházel z těch reálných počtů, jestli teda skutečně jsem schopný to splatit. Já to musím vědět dřív, než si jako příkladu půjčím od té maminky, když mi to teda nabízí. Tak já ti teda půjčím. Tak jo, děkuju, ale vezmu si to od tebe za předpokladu, že souhlasíš s tímhle. Že třeba prvních 4 měsíce ti nemůžu nic dát, ale potom bych mohl vždycky něco odkrojit z toho. A takhle se jakoby nějak domluvit. Jo, že ta příležitost není, že vám někdo takhle nasype peníze jenom tak, ale že vlastně vy komunikujete na základě svých vědomostí, znalostí, kolik potřebujete, jak to splatíte, tak vám vlastně ta druhá osoba něco jako poskytne. Je tady ale varování před takovým chladem, který by byl způsobený tím, že chcete něco honem rychle, že si tam od toho něco slibujete, něco, co vám to ale přinést nemůže. A na to si máte dát ještě pozor, že změníte svoji vizi, jakmile získáte víc peněz. Že se máte vlastně držet původní vize, toho, co je smluvně dané, nebo to, co je pomenované, toho se máte držet. Pak tam máte jisté vítězství, samozřejmě můžou tam být nějaký problémky, můžete si dupnout na toho morského ježka, jak já často říkám. Nicméně, hlavně se z toho nepopo, jo? Z těch svých nápadů skvělých a myšlenek, jak já vlastně rozjedu skvělý biznis, nebo jak já tamhle začnu žít a nastoupím do nový práce, tak mě podpoř a já odjedu do Anglie a tam si něco najdu. Prostě jako tomu potřebujete mít nějak víc promyšlený tohoto. Jo, tohle jsou věci, na které si máte dát pozor. Ještě zahraničí vlastně, jo. Nedávat jako na pocit v těchto věcech, ale na nějaký průzkum. No a pak tady máme kartu, která říká, nemám ale vůbec nic. Tadyhle mám něco málo, tadyhle ale nemám vůbec nic. Takže když nemám vůbec nic, tak co? Tak co, když nemám vůbec nic? Když nemám vůbec nic, potřebuji mít rád víc sám sebe. Protože když budu mít rád sám sebe, dá mi to odvahu k tomu vzdálit se od, řekněme, bezpečných břehů. Ale já už nemám co ztratit. Jo? Tadyhle je, že nemám co ztratit. Mně se peníze kazí v ruce už jenom tím, že je držím. Ale nemůžu je zároveň pustit. Takže nemám prostě peníze. Nemám ani na tu cestu. Tak možná budu muset stopovat. Možná budu muset jít pěšky. Ale potřebuji změnit svůj směr. Směr své cesty. Možná je to i přeneseně. Je tady vztahové spojení. Matka, dcera. Možná se budu potřebovat odstěhovat od svojí mámy. Jo? Pardon, od svého táty. Máme tady otce,
dceru. Ale přijde mi teď, že to není náhoda, že jsem to takhle řekl, že tady bude asi zřejmě víc těch spojení matka, dcera, a zase je to obecný výklad, tak jak mi to chodí, tak mi to chodí. Takže jo, matka, dcera, dobře. Ale může tam být samozřejmě jiná varianta. Tam to bude potřebovat utnout, jako úplně mi chodí na silu. Že tadyhle víte, že si tím jako nepomáháte. Jo. A je ještě hodně zajímavé tohle spojení, jo, že tady máme královu mečů a páže mečů. Tady to je harmonické a tady to je disharmonické. Tadyhle, když nemám peníze, tak budu muset se vydat na nějakou cestu, budu muset odejít, budu muset se vzdát svého pohodlí a taky mi chodí, že tu hraje velkou roli to, že jste v souladu se svými rodiči nebo s tím svým patronem, že vlastně tadyhle je najednou velký konflikt, jo, který to zakončuje, jako tu harmonii. A všechno se to točí kolem peněz. Je docela dost možné pod touhletou řádkou, že vás někdo vyhodí z domu. Jo, že vás někdo vyhodí z domu a řekne, tak takhle už to nejde. Peníze nevyděláváš, nic neděláš, nepomůžeš, tak teda běž a objev si ten svůj svět. A pak tady je karta radosti, karta energie, ano, potřeba jakoby trpělivosti, ale oddělenosti. Jo, je tady vidět, že se oddělují cesty rodičů a dětí, ty děti vychází jako do života, ale jde to tady přes ten jako zlom. Mně vám spíš teď přijde, že tohle to asi budou slyšet víc ty maminky a tatínkové, jo? Že vlastně budou muset udělat ten zásek, jakože takhle teda už ne. Já to mám za sebou, mě taky maminka vyhodila z domu, jo, když jsem nechtěl pracovat a nevydělával jsem, takže a neměl jsem to jednoduchý, takže to není, že bych tady jako doporučoval něco, co neznám ze své vlastní kůže, že? Život na ulici byla nesmírně skvělá lekce. Tak, pojďme se podívat ale ještě dál, co nám říkají karty. Tak, co bychom měli ještě vědět k té práci? Jako upřímná snaha vydělat penízky je skvělá, ale mějte tam vždycky na mysli to, že ne všechno se vám musí vyvíst tak, jak předpokládáte a můžete si dokonce svoji situaci přihoršit. A zejména pokud je to spojené se stěhováním jako do města. Jo, že si tam slibujete od města něco, co vám to město nemůže nabídnout, jo? Že vám naplní vaše jako iluze. Tak se na to koukám. No, přijde mi, že pro někoho může být jako ozdravné, když ho stíhají noční můry, protože jeho noční můry mu vyjevují určitou pravdu. A tím, že mu vyjevují pravdu, tak ta osoba víc jako má tendenci přijímat sama sebe taková, jaká je a začíná být pak trpělivější s výsledky určitých dějů. Takže vlastně je to o trpělivosti. Čekám se tady na informaci. No, tadyhle je vyloženě jako, že pracuju a pak hurá padla a vypadnu z práce a běžím se jako radovat. A mně přijde, že to je jako varování, jako že nemít tam tuhle tu energii. Je super, padla, letím domů. To tady jako nikomu neprospěje z posluchačů a není náhoda, že tady sedíte a posloucháte to, jo, takže asi tak. Jako v klidu si dodělat věci a pak jít domů, ale rozhodně ne tam mít, jakože budu první, kdo vypadne. Je tady setkání dvou autorit. Tohle to mi chodí, že je jako setkání dvou podnikatelů, dvou konkurencí.
dvou konkurentů a přesto z jejich setkání může vzniknout něco velmi prima a i nějaká spolupráce. Tady jsou nějaké potíže s e-shopy. Buď tady je přetížení toho e-shopu, jakože ten e-shop neustojí nával toho, jak to mám říct, traffic. Chodí mi tam slovo traffic, jako nával lidí na tom webu, že to nějak neustojí. Ale je tady spokojenost jako s výdělky. Ale přitom ten web je nějak jako přetížený. No, asi tomu rozumí ten, kdo to potřebuje slyšet, já tomu rozumět nemusím. Tak, co dál tu máme? Tohle to jsou dost jako nepříjemné okolnosti. Je tady někdo řeší bydlení, které je jako na sídlišti, je to vyloženě sídliště. Řeší se tu nějaké fasády, zatékání, i to, že vlastně dostávám výpověď z prostorů, se kterými jsem do té doby počítal. Je tam někdo, kdo mi ryje do mých věcí a rozrývá mi moje podmínky, takže tu nekalá jako konkurence nebo nekalá intervence někoho. Ale jsou tady problémy prostě s tím. A já necítím, že byste tam měli zůstávat. Prostě jako, když ty podmínky nejsou, běžte pryč. Nestrácejte s tím nervy. Tadyhle vidíme šťastný pár, který má ale dost mrzutý dítě. Asi jsou rodiče hodně v práci, no takže to nějak pořešit. Jak? Chůva? Napadá mě. Tak co dál tu máme k práci? No jo, přitahuji svoje síly, protože si myslím, že jich mám mnohem víc, ale nemám. A ukazuje se, že nemám ani dostatek peněz a ukazuje se, že ani nemám dostatek schopností odhadnout nějaký nebezpečí. No, to není moc dobrá zpráva, že? Tak si vemte k srdci, kdo potřebujete. Tak. Je tu nějaký podvodný prvek, kamarád, který se tváří jako kamarád, není, ale vlastně využije, že mě zná a to bude pak jeho devízou a on díky tomu něco vydělá, vyhraje. Možná, že já o něco přijdu, i když to ty karty neříkaly. Jo. Je tady určitá mrzitost s tím, že jsem pořád na nějaké věci sám. Možná podnikám dlouho a jsem na všechno sám a pořád čekám na nějakou příležitost nebo že se nějak věci změní. Ale pravdou je, že to takhle asi patrně nějaký čas ještě zůstane. To, že se něco ukazuje z depresivní stránky, tak to ještě neznamená, že se musím jako vzchopit, nebo že musím prokázat, že něco tak jako není. Spíš bych měl akceptovat to, že se to ukazuje z té stránky, z které se to ukazuje, tím já získám odstup, nadhled a klidný vhled a pak budu moct udělat i klidný nový začátek. Takže je to o zralosti, jestli já začnu jančit v nepříznivých podmínkách, anebo jestli prostě přijmu tu situaci v klidu. Když se něco zvrtne, něco se podělá, mi tady chodí doslova a do písmene říct, tak já si musím hodně rychle udělat novou vizi, protože když ji neudělám, tak dojedu na neomalenost druhých lidí, kteří zřejmě zapříčinili i to, že se to podělalo. Je tady to, že se musím vymanit totálně z jejich vlivu a musím se rychle udělat nějakou novou vizi, která už vůbec nepočítá s jejich energií a pak tradá začít si něco nově, ale rozhodně už tady nepočítat s tím, že půjdu dál tak, jako jsem šel doteďka.
Je tady upozornění pro ty, kteří chtějí pracovat v zahraničí, zejména pro nějaké ženy, které si tam slibují určité výdělky, že tam můžou přijít hlavně zdravotní komplikace, s kterými jste nepočítali. A také tam můžete přejít o nějaké peníze. Při nabídkách ze zahraničí si nemáte nechat... se nemáte nechat tlačit jako rychlostí. Musíš ale přijet hned do týdne. Tak pokud mám přijet hned do týdne, tak vám říkám rovnou ne. Jo, tady je potřeba prostě vědět, do čeho jdu, vzít si na to nějaký čas, naplánovat si to, spočítat si to, počítat i s eventualitou, co kdybych onemocněl, ale rozhodně, ještě když tady dolečuju rýmu, no tak rozhodně teda do týdne tamhle nastoupím, já nevím, v Anglii, do továrny. Pro někoho tady bude hodně důležitá zkušenost rozejít se ve zlým s nějakým šéfem, který se ke mně nechoval úplně dobře. Že jako nemusím mít všechny vztahy harmonický. To jako nikdo není svatý, že jo? Pak tady máme... mně chodí, že někdo jiný mi ukáže, co hodnotného bych mohl mít, nebo co vlastně hodnotného i přehlížím, protože sedím ve své zahradě, projíždím se v ní na koni a najednou je tady královna, která mi tady bere to, co tam je a najednou s tím nakládá a najednou s tím něco dělá. Já zůstávám ale tedy v klidu a jenom pozoruju, protože se tím vlastně učím. Učím se tím něčemu novému. Chodí mi, že... tam bude potřeba ještě něco dořešit právně, ale nepřijde mi tady negativní energie, to je jako, že věcí dohody. Jo, ale tadyhle ten soud tady mě tady jako trošku vadí. Možná, že ano, možná, že ta královna mincí tam nepřijde samou sebou. Ona se možná s váma nejdřív dohodne. Možná se dohodne na podmínkách a vám už během toho začne docházet. Aha, to jsem ani nevěděl, že tady mám takový poklady. Ne? Takhle asi. No a pojďme se podívat dál. Jo. Pokud ten výklad s vámi zacvičí tak, jak má energeticky, tak vlastně vy tím získáte pro sebe požehnání. Jo? Že vlastně si budete moct v klidu rozjet to, co chcete, nebudete tam mít přehnané očekávání, pokud si budete půjčovat peníze, budete tam mít jako realističtější pohled na věc, nebudete tam tak zbrklí a víte, že máte počítat trošku s tou karmou. Takže mi vlastně přijde, že jako je fajn, že ty karty si vás tak nějak jako sami srovnaly. Ano. Nedoporučuje se tady v kartách jako hned z počátku přibírat někoho do party jenom proto, abych ušetřil ať už svou energii, nebo svůj čas, nebo nějaké peníze. Nemuselo by to být prostě ideální. A pak je tady informace o tom, že někdo se snaží rozvrtat dva kamarády, jakože ten třetí. Jo. Paradoxně se mu to pak může povést, jo, že tady ty karty ukazují na to, že si tam špatně jakoby předáváte informace, jo, že neděláte společné jakoby setkání, že vždycky dva se na něčem dohodnou bez toho třetího, takže tam by to chtělo jako ve třech vždycky. A neexistuje, že něco s někým za zády. Tadyhle mi přijde, že je určitá tolerance ve smyslu... Tolerance, jak to jinak říct, že člověk je zvyklý vlastně na míru stresu, míru překvapení a tomu dává určitou rovnováhu, klid a taky možnost si i něco zajímavého přát. To je zajímavý. Tadyhle je vyloženě jako důstojný odchod staré dámy z pracovní pozice, ve které byla dlouho a je to jako, že dává rezignaci. Že jste přišla na to, že je ten správný čas.
No a když se podíváme sem, tak tady máme srdce výkladu. A srdce výkladu nám říká, o čem to vlastně všechno u vás je. Máme tady to kolo štěstí, co znamená hodně tady u vás. Jde o to, jestli máte štěstí. Jde o to také, co vyzařujete nevědomě, protože tady máme ty dva astronauty, kteří si posílají nějaké zajímavé myšlenky, ale nedělají to tak úplně vědomě. Takže teď jste si něco pročistili a věci se taky můžou začít dít. Pak tady máte, to je zajímavé, tady máme dvojčata a tady máme, že je potřeba taky začít používat ochranu ve vztahu, pokud chcete budovat kariéru a nejenom kariéru matky. To je prostě poselství takové, jaké je. No a tadyhle je ještě jedna zajímavá informace. Tady máme pana Rohlíčka, který se učí od toho mága. A tadyhle je pan Rohlíček, který se bojí, jo, a je schovaný. Takže já bych řekl, že to je docela progres. Tohle to je vlastně jako kdyby z čeho jste vzešli. Jo. Tady z toho, z té ustrašenosti jste teď přešli do nějaké síly, do nějaké odvahy. Byť se může zdát, že na první pohled vás ty karty chtěly odradit, ale oni vám chtěli jenom srovnat ty energie. No. Tak takhle. Paráda. No a já se budu těšit někdy příště. A nezapomeňte, že svůj osobní velký výklad na práci si můžete objednat u mě na webu. Já se budu těšit. Pa, pa.